Vítám vás u dalšího rozboru sury. Je to sura 15, sura s číslem 84 a jmenuje se Rozštěpení. Tady takhle je. Tak, apokalyptická strašidelná. Až se nebe rozštěpí a uposlechne pána svého a své povinnosti zadost učiní. Až se země zarovná a vyvrhne, co je v ní a bude prázdná. A uposlechne pána svého a své povinnosti zadost učiní. Člověče, věru se usilovně snažíš o pána svého a v skutku s ním dojde k setkání. Komu bude dána kniha do pravice jeho, tomu zúčtováno bude počtem snadným. A on radostně se navrátí k lidem svým. A ten jemuž za záda bude kniha dána. Ten volat bude po zničení a plát bude ve šlehajícím plameni. Žil věru s rodinou svou v radosti na zemi, a že k Bohu se nenavrátí, se domníval, ba nikoliv, vždyť pán jeho je pozoroval. Hle, přísahám při soumraku, při noci a při tom, co zahaluje, při měsíci, když vchází do úplňku, že v skutku budete stoupat jako stupeň po stupínku. Co je jim tedy, že nevěří a k zemi se nevrhají, když Korán jim je přednášen? Ba co víc, ti, kdož nevěří, za lživí jej prohlašují. Však Bůh nejlépe ví, co skrývají. Ohlas jim zvěst radostnou o trestu bolestném, jenž stihne je. Kromě těch, kdož uvěřili a zbožné skutky konali, a těm náleží odměna, již se neupomíná. Tak tahle ta súra začíná docela normálně, ale pak tam vidíme docela dost propagandy, tak jdeme na to rovnou. Ten začátek je jasný. Až se nebe rozštěpí, až se země zarovná a vyvrhne, co je v ní a bude prázdná. To je docela hezký téma. To rozštěpení nebo už jsme viděli, to zarovnání země, že teda dojde k nějakému velkému zemětřesení, který vlastně zvrhne všechny hory, vyrovná údolí a země vyvrhne všechnu lávu a bude prázdná. To je docela pěkný motiv. Do toho je vložena tady tuta zvláštní věta a uposlechne pána své povinnosti učiní zadost. Ta je tam vlastně vložena jenom kvůli tomu, aby to ukázalo, že i země a nebe poslouchají Boha. Pak je tady příběh o knize, komu bude dána do pravice, ten se má dobře. A komu bude dána za záda, do levý ruky, no, tak ten bude doufat, že umře, protože ten bude plát na věky v plamenu. Žil věru s rodinou svou. A že k Bohu se nenavrátí, si myslel. Ale nikoli, Bůh jej pozoroval. Je to docela smutný, tady to je takový jako, že no, žil si s rodinou, ale už nebude nikdy. Haha, takový docela krutý. Pak je tady několik přísah, přísahám při soumraku, zase ty klasické věci. Budete stoupat stupeň po stupínku. To je docela častý motiv, že existuje něco jako Jákobův žebřík tady, po kterém lze stoupat ve vědomostech a ve svatosti. No a pak tady poprvé slyšíme slovo Korán ze samotného Koránu. Co je jim tedy, že se k zemi nevrhají, když Korán je jim přednášen? Jo, to je trošku takový jako nevím, narcistický od Mohameda, jakože Bůh mi přikázal, a diví se, že se nevrháte na zem, kdykoliv vám přednáším ty úžasné slova. Prostě padejte na zem. No, asi to byl trošku narcis. No, ale dokonce nejenom, že se nevrhají na zem, když on mluví, ale dokonce za lživý to prohlašují. A ten závěr je takový fenomenální, to je fakt vtipný. To mi přijde vždycky nejlegračnější. To je taková definice islámu. Ohlasím zvěst radostnou o trestu bolestném. To je rozčílený, ne? Zvěst radostná, to je v překladu evangelium. Jo, evangelium v Bibli, to slovo znamená vlastně radostná zvěst. No ale tady to není radostná zvěst o nějaký mesiáši, co vás vykoupí. Tady je to o trestu bolestném. Jo, takže typický islám. No a ten poslední verš, kromě těch, kdož uvěřili blablá, těm náleží odměna. To je jasný dodatek, který tam Mohamed vložil, to už jsme viděli několikrát. No, takže tohle byla velice zvláštní sura, která měla za úkol vystrašit lidi a podrobit je pod Mohameda. Tak jdeme na další.